odpálil puk před... V úvodu hokejového zápasu mezi Vsetínem a Sokolovem se Vsetín ujal vedení díky dobře sehrané akci třetí útočné formace. V čase 5:32 skóre otevřel Matouš Kratochvíl přesnou střelou na vzdálenější tyč. Sokolov vyrovnal v 10. minutě, kdy Daniel Vrdlovec zamířil přesně pod horní tyč vsetínské branky. V čase 14:09 vrátil Vsetínu vedení Matyáš Dědek, který si puk vybojoval po nepřesnostech v defenzívě Sokolova a dokázal i v pádu přesně zamířit a prostřelit brankáře Michajlova. Ve druhé třetině Vsetín nastoupil ve vysokém tempu. Na hození koje sice úspěšně zablokoval Tomeček, ale kotouč se opět v prostoru slotu chopil Matyáš Dědek a druhou trefou v utkání poslal svůj tým do vedení 3-1. Valaši byli na koni a na obranu Sokolova se řítil jeden útok za druhým. Západočechům však pomohlo zaváhání Jonáka ve středním pásmu, kterého využil Milan Davídek, když se rozjel vstříc Žukovovi a vsetínského brankáře prostřelil. Ve 37. minutě předvedl potřebný důraz ve středním pásmu Teper, když se s pukem probojoval přes Vašíčka i Weinholda a díky tomu vypracoval přečíslení, ve kterém předložil puk na ránu z voleje Luboši Robovi a vsetínský kanonýr se nekompromisně vložil do této nabídky a zaznamenal 17. trefu v sezóně. Za necelé 2 minuty připravil Teper další branku. Tentokrát poslal pas na pravé křídlo, kde byl najetý Erik Hrňa a střela vsetínského kapitána na vzdálenější tyč znamenala už 3brankový náskok pro domácí mužstvo. Vsetín kontroloval závěrečnou pasáž hry a po chybě Rulíka se fanoušci dočkali ukázkové souhry elitní formace, kde Rob přes šikovné ťuknutí do puku od Jonáka uvolnil Pavla Kouevka a vsetínský centr zamířil z pravého kruhu do růžku Michajlovovi svatyně. Vsetín tak srovnal s Sokolovem účty a po druhé v sezóně jej na domácím ledě porazil rozdílem 4 branek, když celkový účet utkání byl 6-2.